hodně obdivuju, takhle pro mě jako fyziky. Ti, co opravdu umí dobře fyziku, tak ty jsou pro mě jako fakt borci. Je tady také fyzika a mám ji nejraději, takže je to takový uchvatný obor pro mě. A myslím, že to je chemie a biologie. Asi chemii, protože je takový prostě pokus a třeba to vybouchne, u toho strašná sranda prostě. Já si myslím, že prostě věda je nejlepší.